myslíš vážně, ne tady to, ty vole. Pojď se další, vole. To je takovej čůl, vole, skurve. Vole, jeb... Do pr... vole. Do pr... Kokot, vole. Prc... Jebínku, vole. Brzy, vole, týden předem, vole. Dědek pochcanej, vole. Do prdy. To jsem přesně nechtěl.
Kurpa, jedeš, bábo, vole. No nečum. Co je? Co nebo?